Dobrý den. Rád bych poděkoval za nás všechny panu předsedovi i paní poslankyni, paní zpravodajce za to, že jste nám dali možnost tady dnes vystoupit a že se tomu tématu vůbec můžeme společně věnovat. My budeme mluvit na úvod tři, ale budeme opravdu velmi krátcí. Pokusíme se vám vlastně vyhmátnout ty podstatné věci, o kterých se třeba často, kde se často chybuje nebo kde si lidé často nerozumí kvůli odlišnému chápání pojmů. Takže se budeme snažit říct náš postoj k tomu, co je podstatné v tématu regulace Big Tech, těch velkých digitálních platform, jako je Facebook, YouTube, Twitter a další, a jak lze chránit svobodu projevu českých občanů. Protože naše petice i naše společnost vlastně vznikly s hlavním cílem pomoci chránit svobodu projevu českých občanů a pomoci státu, pomoci vám, zákonodárcům, regulovat ty velké digitální platformy, někdy nazývané zkráceně Big Tech, protože jejich výrazná ekonomická moc dneska už přerůstá do moci politické a tyto velké korporace dneska jsou schopny ovlivňovat filtrováním informací i takové procesy, jako jsou volby, čili velmi nebezpečný potenciál. Tak a já už si teď za sebe dovolím se vyjádřit nějakým asi čtyřem podstatným bodům. Ty digitální platformy se dneska staly hlavním veřejným fórem, kde vlastně probíhá veřejná diskuze a politická diskuze. Třeba v případě Facebooku nebo YouTube vlastně těch uživatelů je více než 5 milionů a to je většina populace. Jo? Takže si uvědomme, že většina populace dneska české je přítomna na těchto sítích a tam vedou své někdy ohnivé debaty, někdy ohnivé spory a tam i vy politici se vlastně ucházíte o jejich přízeň a ten přístup na ně by měl být rovný, férový. První věc, kde často nám možná někteří naši odpůrci podsouvají takovou věc, že my holdujeme, plédujeme za absolutní svobodu slova. Prosím vás, v žádném případě, já to tady znovu chci říct na tomto fóru, říkal jsem to i na podvýboru, v žádném případě toto my nechceme. Mělo by platit to, co je trestné offline, v tom normálním, reálném životě, to by mělo být trestné i online, ale již nikam dál. Jo? Či to, co se v běžném životě si může sdělovat, může komunikovat, neodporuje to trestnímu řádu, tak není důvodem, aby ty platformy takovýto projev nějakým způsobem perzekovali, mazali, blokovali na těch sítích. Máme tady věci jako šíření poplašné zprávy, pomluva, výhrušky násilím. Toto všechno trestní řád České republiky trestá a toto i ani na těch sítích nelze šířit. Jo? Ale nikam dál by to už nemělo vést, vše ostatní mělo být povoleno. Tak to je taková jedna poznámka. Druhá poznámka, často se chybuje v tom, že ty platformy jsou považované za média, za nějaký nový speciální typ médií. Nelze to směšovat, je to opravdu úplně jiný typ podnikání. Řeknu proč. Každé médium má svůj obsah, má svoje redaktory, svoji redakci a tvoří obsah. A za ten obsah je odpovědné, takže tam by mohlo dojít i k nějakému trestnímu stíhání, kdyby ta firma si umožnila v tom svém publikovaném obsahu třeba nějaké výhrušky násilí. Ale ty platformy žádný obsah svůj nemají. Oni pracují pouze s obsahem těch uživatelů a jejich jediná jaksi aktivita je distribuovat ten obsah od producentů ke konzumentům. Čili dá se to přirovnat a třeba ústavní právníci ve Spojených státech to přirovnávají k něčemu, co nazývají a common carrier, veřejná služba. Jo, u nás si můžeme představit třeba poštovní soukromou službu nebo soukromého operátora telekomunikačního. Ten vám taky si neleze do obsahu vašich SMSek a vašich hovorů a nepřerušuje vám hovory podle toho, co říkáte. To by bylo nemyslitelné. Takže stejně tak není možné, aby ty platformy toto dělaly. A
Zakončím to v podstatě poslední poznámkou, kdy evropská legislativa, která již byla schválena a letos se má implementovat do českého řádu, a dneska tady o ní asi bude řeč, Digital Services Act, akt o digitálních službách, někteří v tom vidí, řeknu až slovo spásu, nebo že to vyřeší ty naše problémy a že není potřeba, aby Česká republika měla nějakou svoji legislativu. My tento názor nezdílíme, i když ten akt o digitálních službách ano, může přinést nějaké zlepšení situace, zlepšení stavu, ale může také přinést zhoršení toho stavu. A ten hlavní důvod proč je to, že ten akt o digitálních službách nijak nebrání těm platformám to, co oni nyní dělají, a to jest oni mažou nejenom ten nelegální obsah, což by bylo v pořádku, ale takzvaný škodlivý obsah. Jo, v angličtině harmful content. A celá ta bitva o svobodu projevu na digitálních sítích se v podstatě vede a bude se vést o ten pojem škodlivý obsah. A tady my prostě apelujeme a prosíme vás, zákonodárce, abyste nedovolili platformám zasahovat do obsahu, který je plně legální, ale který si někdo, ať už to je nějaká politická strana, nebo je to ta platforma sama, která ovšem je pod nějakým politickým tlakem, jak jsme teďka viděli ve Spojených státech, tak aby si ona určovala, co je škodlivé a co nedovolí těm lidem dál distribuovat. A já možná teda v tuto chvíli už ten svůj úvod ukončím a možná se vrátím ke škodlivému obsahu pak v rozpravě. Děkuju. Já jen velmi krátce k tomu škodlivému obsahu. Když vznikal ten zákon DSA v Evropském parlamentu, tak tam byl původně návrh, aby se těm platformám zakázalo si zasahovat do toho obsahu nad rámec toho ilegálního, aby si nemohli definovat ten svůj škodlivý obsah. Ale tato připomínka nakonec byla jaksi nepoužitá nebo v tom hlasování neprošla a ten zákon tam má tu možnost pro ty platformy to tam dávat. A teď je otázka, co to vlastně bude, jak oni k tomu přistupují. A tady už padlo od paní zpravodajky, že dneska se ta bitva o svobodu slova vede o pojmy dezinformace a o pojmy nenávist. Jo, tam to je skryto, pod těmito záminkami se excesivně maže a zasahuje. A teď je otázka, je debata, jestli teda se máme toho bát, jestli DSA přinese vlastně jakoby právní rámec, který posvětí tedy to excesivní mazání, čeho už se teda bojíme především my, ale zase druhý tábor říká, nebojte se, to bude v pohodě, ty platformy budou kontrolovány a to jsou nějaké procesy, které jim to neumožní. No já na to reaguji jedním faktem, a to je s tím, že evropská legislativa už teď ty platformy vede k tomu excesivnímu mazání, protože existuje takzvaný kodex proti dezinformacím a tam se ty platformy vlastně musí k tomu zavázat, aby monitorovali a vyhodnocovali ten plně legální, ale podle někoho škodlivý obsah a musí toto reportovat a pokud to nebudou dělat, tak je tam sankce, prosím vás, 6% z ročního obratu. To je obrovská částka, takže si sami odpovězte na to, jestli ta platforma pod touto hrozbou se bude chovat volnomyšlenkářsky a nebude ty informace filtrovat, anebo naopak tvrdě půjde po čemkoliv, co by jenom trošku mohlo zavánět nějakou, a teďka nenávistí ve smyslu kritiky, nějaké menšiny například, nebo dezinformací, to jest ve smyslu, je to názor, který není v souladu s vládní doktrínou, je to názor opoziční a tak dále. Jo, to je ta podstata, znovu to říkám, boje o škodlivý obsah, který podle nás bude zneužíván. Děkuju. Paní Sedláčková se hlásila, potom paní Vachatová. Pan ředitel Veselý. Je velice jenom rychlá reakce na pana Habartu a pak teda dvě nějaké poznámky závěrečné z mé strany. Naprosto sama souhlasím, že mít kodex dobrovolný, aby byl povinný, zní absurdně. Nicméně to jsou přesně slova paní eurokomisařky Jourové v rozhovoru,
který měla pro, myslím, že týdeník Echo. A já vám pošlu vám ten článek, kde o tom přímo mluví, že to je polopovinný ten kodex. A pokud dneska teda je ještě dobrovolný, tak už dlouho nebude a je tam ta sankce těch 6%. Jo? Ale teď už trošku vážněji k tomu, vlastně o čem se tady bavíme. Já řeknu teďka takové dvě informace o tom, jak zaprvé Česká republika je vnímaná v zahraničí, ten kontext té svobody projevu v dnešní době, v těchto dnech, a potom, jaký dopad na Českou republiku má ta evropská legislativa, třeba toho typu DSA, podle zkušenosti ze Spojených států. Takže první informace o tom vnímání ČR zvenku. Včera nebo předevčírem publikoval u nás, o ČR, článek britský The Spectator. Nevím, kdo z vás zná tady tento týdeník, jedná se o jeden z nejstarších světových týdeníků vůbec. Vznikl skoro před 200 lety a jedním z jeho editorů býval třeba Boris Johnson. A já vám, kdo bude mít zájem, pošlu odkaz. Tam vyšel článek o tom, jak se do České republiky vrací cenzura a poměry, které tady byly ještě za doby normalizace a disidentů. A jsou tam probírány ty konkrétní případy lidí, kteří jsou v těch posledních dnech tady perzekováni a kriminalizováni. Jo, fakt to bylo takový hrozně smutný čtení pro mě, protože když jsme tu naši iniciativu před těmi dvěma lety začínali, tak jsme tak jako to brali tak, že ty poměry jsou už jako zhoršující se třeba v Británii a některých dalších zemích západní Evropy kvůli migrační krizi, kvůli tady těmhletěm, jakoby, kvůli těm událostem, ale my jsme si tady celkem ještě mohli užívat opravdu vysoké úrovni svobody projevu. To se v posledním roce radikálně změnilo a opravdu začínáme být vnímaní v Evropě skoro jako ti cenzurní jestřáby a mě to, přiznám se, děsí. Jedna poznámka. A ta poslední poznámka k tomu Twitteru. Zase mnozí z vás asi víte, že před půl rokem zhruba nebo kdy Twitter získal nového vlastníka. Velká celebrita světová, Elon Musk ji převzal. A co Elon Musk udělal? Tu cenzuru, která dneska probíhá třeba na tom Facebooku a jinde, on ji zrušil. On přestal ty informace filtrovat, začal se třeba věnovat více potírání dětské pornografie, která se tam předtím šířila, tak to teďka potírá tvrdě, ale zároveň již nefiltruje ty politické postoje, které byly filtrovány dříve, a dává tomu prostě volný průběh. Jo, je to takový model, který by se nám docela líbil. A teď je hrozně pro nás zajímavé, myslím pro nás všechny, by bylo zajímavé a poučné, jak se k tomu staví Evropská unie a komisař Breton, jo, který má na starosti DSA. A komisař Breton takhle zdvihá varovný prstíček a říká, pane Musku, to, co vy tam děláte, to jako není dobrý, to my si takhle nepředstavujeme v Evropě. A jestli tady v té Evropě nebudete respektovat ty naše poměry, které jsou teda blízké tomu, té představě toho DSA, než máte v Americe, tak my vám tady nedovolíme podnikat. Jo? A to je právě přesně, si myslím, ten signál, který bychom měli všichni vnímat, jestli teda to, co dneska na Twitteru je možné, jestli to není ten model, který my chceme tady následovat. My radši prostě budeme excesivně zasahovat do toho obsahu a DSA nám to jenom posvětí. A já se bojím, že takhle to opravdu je.